To byl nejnovější videoklip k písni Boomerang a viděli jste kromě něj samozřejmě i malou Evičku třeba. Teď tady je teda Eva osobně. Evo, dobrý den. Dobrý den. Už velká Eva. Evo, kdo všechno musel dát k dispozici svůj videoarchiv, aby se mohl tento videoklip natočit? No v podstatě asi jenom rodiče. Je tam spoustu záběrů z dětství, pak je tam spoustu záběrů z mého výročního koncertu, že jsme se sešli vlastně asi před půl rokem kvůli tomu, tak to vlastně byl on a spoustu zákulisních záběrů, takže nebylo to zase tak těžké to sehnat, ale někdo, kdo to stříhal a kdo to všechno jako musel poskládat dohromady toho materiálu, bylo opravdu hodně. Vy jste si vymyslela to téma toho videoklipu? Ano, ano, protože slavím, jak jsem říkala, 10 let na hudební scéně a v tomhle roce teďka je to 10 let v Polsku a ten klip vlastně šel do Polska i do Čech, má dvě jazykové verze a navíc tak nějak je to takový trailer, bych řekla, na podzimní dokument, který vychází o mých 10 letech a vlastně bude tam spoustu těch starých záběrů i o tom, jak vypadá můj život spíš za scénou než na scéně, takže to taková trošku upoutávka na to, co bude na podzim. A co vám tak běží hlavou, když jste se dívala na to, jak to tam všechno bylo s tou malou Evičkou a potom s tou velkou na scéně a už s tou dospělou profesionální zpěvačkou? Mě to trošku dojímá, no. Já se tak ráda na to koukám a říkám si, jako, že 10 let není, to není možný. Že... Jak vás to bude dojímat za 20, 30, 40? To určitě, já si říkám, že to není možný, že prostě vlastně už jenom ten fakt, že je mi 23 a že slavím 10 let v nějaký jako branži, mě přijde docela bizarní, takže se na to tak jako koukám a mám z toho velkou radost. Byla jste tady naposledy 1. listopadu, kdy jste právě měla před tím velkým koncertem, na kterém jste jenom nespívala, ale podílela jste se na něm hodně i organizačně, i také jste ho produkovala, tak jak to dopadlo a s jakými myšlenkami na něj vzpomínáte? Bylo to úžasný, byl to největší projekt mého života. A byla to největší škola mého života. Já vím, že vysokou školu nemám, ale mám maturitu a studovala jsem nějakou dobu a tohle jsem teda takový jako rychlokurs za 4 měsíce jsem měla takovou školu jako ekonomie, produkce, managementu a podobně. Takže jsem se seznámila se spoustu věcma, které je třeba dělat k tomu, aby člověk mohl být na pódiu a získala jsem tím podle mě takovou větší pokoru vůči organizátorům a vůči lidem, kteří pracují na jakýchkoliv projektech. A na tom, že když vidíte, kolik tady je lidí ve studiu, takže pak každý má tu svoji práci a každý je částí toho, aby ten projekt mohl fungovat. Takže byla to takový pochopení toho, že nejste střed světa a že kolem vás taky jsou lidi, bez kterých to prostě nejde dělat. A to jste si řekla, že uděláte jednou, abyste právě poznala ten jiný svět, anebo že to tak bude už vždycky, protože chcete mít věci pod kontrolou. No, chci je mít pod kontrolou, mám je pod kontrolou, ale někdy se to teda váže s hroznou zodpovědností a s brečením doma po nocích, že už teda jako fakt ne, že bych radši jenom zpívala, nechte mě být a neřešte se mnou kabely prostě, ale asi to je takhle potřeba, asi mě to takhle vlastně baví, když se na to podívám se zhora, tak jsem šťastná a fakt si myslím, že ten projekt dopadnul skvěle. Teďka ho opakujeme v Polsku, protože polští fanoušci se cítili trošku okraděni, ale zase řekla jsem OK, ale já už to dělat nebudu, takže nějaký organizátor řekl OK, tak já to udělám za vás, takže se na to těším taky moc. My bychom si dnes měli povídat kromě jiného také o festivalu Metronom, na který nás pozvete. Ano, ano, pozvu určitě, to je 23. června, je to taky úplně zase jiný projekt, protože své písničky představím vlastně v trochu jazzových aranžích. A já jsem vydala takovou desku v Polsku a vlastně na základě té desky se nás pozvali, takže vystoupíme i s hostem Davidem Doruškou, což je výborný jazzový kytarista a budeme hrát před Stingem, jak to tak pořád říkám, jakože se tím chlubím, ale on tam bude hrát, my budeme hrát před ním, jako spousta jiných kapel teda. Ale já si to tak jako beru, že super, že hraju před Stingem, takže se na to hrozně těšíme, připravujeme se na to, protože je to fakt takový, řekněme, setlist, který normálně nehrajeme na koncertech. Vy se nemůžete vlastně vůbec zastavit ve své podstatě, vy prostě pořád musíte vymýšlet nové věci, hledat písničky, ukazovat něco jiného, nového, ať už je to ta vnější stránka věci, jenom tedy, že máte ofinu nebo dlouhé krátké vlasy, to jako tam taky třeba patří. Je to náročné, možná vy jste začala brzy s tou profesí, po těch 10 letech cítíte někdy trošku třeba únavu, anebo pořád ještě jste jako motor, který je nastartovaný a pořád je schopen jet tím velkým tempem, ne stovkou, ale možná i 200 někdy. Je to rychlovka, je toho hodně a i když občas mám pocit, že si lidé myslí, že naše práce je hodina v sobotu na pódiu, že jste krásná, nesmrdíte, tak ta práce je opravdu každodenní a vlastně je potřeba pořád na tom pracovat a něco vymýšlet. A to, co pak je na tom koncertě, je vlastně jenom efekt toho, co děláte každý den. Takže je to
Já si myslím, že to je těžké, občas jsem hodně unavená, ale vlastně největším motorem je to, že mě to baví, to, že je to práce, kterou chci dělat celý život, že mě to naplňuje a já ani nevím, co jiného bych měla dělat, nebych nic jiného dělat neuměla, si myslím. Takže já jsem strašně vděčná Bohu, že můžu mít to štěstí, že jsem našla svoji cestu a myslím si, že je to to, čemu se chci věnovat celý život. Dej Pán Bůh a dej jako fanoušky, kteří to budou chtít poslouchat a nebudu se muset zavřít zase do koupelny a zpívat si jenom tam. Evo, já se ještě vrátím k tomu festivalu. Vy jste řekla, že tam bude zpívat Sting. A vy ho asi zřejmě máte ráda, nebo prostě to je taková kapacita, to je taková hvězda. Mě jenom zajímá, kdybyste měla tu možnost, viděla jste se s ním v zákulisí, co byste mu třeba řekla, na co byste se ho zeptala? Nebo viděla byste se s ním, protože když se člověk potká s hvězdou takového formátu, já třeba bych asi ho pozorovala někde zpovzdálí, ale se bych se neodvážila k tomu jít ho třeba pozdravit nebo říci mu, že je můj oblíbený zpěvák. Jak to máte? Já si myslím, že bych se jako počurala radostí, ale myslím, že bych ze sebe nic nedostala jiného, protože já jsem se jednou spotkala s Nelly Furtado, před kterou jsem hrála a to jsem jako, a jak učím se anglicky od školky, udělala jsem you are beautiful. Říkám jí, ježiš farná, to se teda předvedla jako super. Takže já si myslím, že v ten moment prostě jste tak nervózní, že ráda bych s ním třeba měla fotku, ale asi bych nemohla ze sebe nic dostat. No. To je takový jako stres vlastně, když to člověka vidíte na živo, to se pak jako nedivím spoustě fanouškům, že prostě jenom třeba koukají a nic neřeknou. No. To je zvláštní, že tenhle ten stres nedokážete teda nějak potlačit, ale přitom vystupujete před tolika lidmi už od malinka a víte, co to je stát na pódium a zpívat a tancovat a ukazovat se a tohle to se zvládnou teda. To je pravda, já ale zároveň mám problém, třeba měla jsem recitovat ve škole, to jsem vůbec nezvládla, měla jsem zpívat na rodinné oslavě, kde bylo 15 lidí, to jsem myslela, že se taky zblázním. Protože když vidím ty lidi, vidím jejich reakci, vidím tu mimiku a jsem takhle blízko, tak mi to dělá problém. Když to jsou známí lidé, jako moje rodina. A ta pódium je takové, tam máte publikum, které je tak trošku jako anonymní, nebo prostě mě vlastně baví strhnout ten dav, ale je to pořád dav. Když tam máte pár lidí, tak jsou to prostě konkrétní lidé, který musíte zpívat a strhnout je a vidíte, že se jim to třeba nelíbí. Tady nevíte, co máte dělat. Takže mě vlastně osvobozuje to, když je tam hodně lidí. Já jsem lev, já se ráda jako peru o to svoje, přesně tak. Takže mě baví jako to, když je to ve velkém. No. Teď jak byl koncert z Manchesteru, jestli jste se nedívala. Byl to krásný koncert. Já jsem na to koukala včera večer ze záznamu samozřejmě, ale mě to tak dojelo. A vůbec taková ta pospolitost umělců na scéně s tím davem, jak říkáte, s těmi lidmi, kteří prožili takové události, tak jako v tomto směru i vy máte zvláštní pocity určitě jako umělci, kteří vystupujete. Určitě, ano, ten koncert byl nádherný, to všem doporučuji vidět. Každopádně ten dav je trošku, já třeba nesnáším být v davu na koncertech, já to neobdivuji, abych tam v životě nemohla být, protože mě děsí dav za prvé a za druhé já si potřebuju sednout, mít svoje pití, mít možnost jít na záchod prostě a ne, že jsem někde v davu a nevím, co mám dělat. Takže já, jako když jdu na koncerty, tak vlastně potřebuju s tím umělcem blízký kontakt, proto raději volím třeba kluby nebo nějaké menší prostory, kde toho člověka mám blíž než na obrazovce a je to pro mě v podstatě stejný jako klip. Takže já konkrétně i mám pak radši, když můžu střídat být na pódiu pro hodně lidí, ale zároveň nějaké klubové koncerty nebo někdy s těma fanouškama jsem blízko a můžu prostě s nimi komunikovat a vidět tu bezprostřední reakci. To je to, na co se těším teďka na koncerty, když jsme vydali Boomerang jako nový single, tak vlastně to, když vydáte single před létem, je nejlepší, protože nemusíte číst komentáře na internetu a jako informovat se, jak na to reagují. Prostě začínáte to zpívat na koncertech v létě a vidíte tu reakci, buď to tleskají a skáčou, nebo ne. Prozradíte ještě, Evo, jestli se někam vydáte na dovolenou? Letos ne. Já jsem se minule k vám vypravila rovnou po Americe, kde jsem byla, tam byly taky záběry v tom klipu z té Ameriky. To byl můj takový sen, jako mít road trip po státech, to se mi povedlo a teďka ne, kor v létě, když vlastně to pro muzikanty sezóna, tak to mimo z nikam nejezdíme, ale zase mě by stačily třeba 2 dny bez telefonu a bez internetu a bez SMSek a myslím si, že to je mnohem lepší vypnutí, než být 2 týdny někde pořád na internetu. To se povede? To doufám, že se povede. Nějaké jezero 2 dny určitě vymyslím. Mám to moc přijedný. No a my teď trošku odbočíme, protože se podíváme na anketní otázku. My se dnes našich diváků ptáme na to, jak třeba se jim povede vylákat své děti ven a kam nejčastěji vylákají. Tak si společně s námi poslechněte, co píší. Napsala protože tu otázku pro vás nemůžeme mít ještě. Ivana napsala, že děti spolehlivě naláká do lesa na houby. Jsou totiž vášniví houbaři.
Jarmila ta zase píše o víkendových návštěvách babičky na vsi, v domku se psem a kočkami, králíky, slepicemi a kozou, to je pro ně ráj. A Honza děti naláká ven na hraní fotbalu, to je totiž hodně baví. No a Radim píše, že stačí jenom zmrzlina a potom je všechno jasné, mohou asi vyrazit kamkoliv. Zmrzlina i u nás funguje, ano. Vy máte ráda zmrzlinu, Evo? Já to omezuju kvůli tomu zpívání, mě to moc nedělá dobře, takže ano. Nejsem zmrzlinová, ale kdybych mohla, tak... A dnes máte nějaké zpívání? Dnes mám zpívání. My totiž máme dneska tady takové speciální zmrzlinové cookie sandviče. Tak to jo, tak jako. Tak jenom tak neveřejně, trochu. Neveřejně, trošku tak bokem do dodávky ve mojí kapele. Přejeme hezké léto, ať se daří všechno. Moc děkuji za pozvání. Hodně štěstí, děkujeme.